Dobrý den. Pane. Haló. Haló, vy se stávejte. Co je vám? Jste v pořádku? Haló. Haló, co jste pil? Vy jste vypil celou tu vodku? Haló. Jste schopný? Posaďte se. Posaďte se. Haló. Pojďte. Já vám pomůžu. Pojďte se mnou, takhle se opřem. Vy jste vypil celou tu láhev? Haló, mistře, stávejte. Celou. Celou jste vypil, jo? Celou. Celou.